Z moci hvězd čeká je věčný klid. Buď v míru. Násilí nesmí zůstat nepotrestáno. Dál už nepůjdou ani krok, cokoliv je zapotřebí. Taková nenávist v jejich srdcích. Ne, nejsem ráda, že tě vidím. A ano, z hlavy mi vyrůstá roh? Ano, byl to banán. Banán nikdo nečeká. Tohle je moje cesta pro klid mysli. Zgráci kde je mě zapotřebí, musím vyslyšet jejich volání. Každý krok představuje novou cestu. Léčit a chránit. Neplýtvej dechem. Celý svět je v rovnováze. Podám pomocnou ruku. To vždycky bojuješ tak uboze? Tebe zachraňovat nebudu. Hvězdy vyslyšte mě. Žij jménem života. Nestrácej naději.